ze sjezdovky rovnou na vozejk. Tady Tomáš Twitter v přímém přenosu. Chvíle nepozornosti, páteř na dvě půlky a dosavadní život v háji. Tyhle věty napsala na konci března Lenka Štěrbová, která odjela lyžovat do Itálie, ale domů se vrátila v sanitce. Její snahu postavit se znovu na vlastní nohy od té doby sledují tisíce lidí. A dnes po třech operacích ve dvou zemích i rehabilitaci v Kladrubech je Lenka Štěrbová v DVTV. Dobrý den, děkujeme za to, že jste dorazila. Dobrý den, těší mě, že tu můžu být. Chvíle nepozornosti a páteř na dvě půlky. Co se za tímhle stručným popisem skrývá? Co se vám vlastně přesně v Itálii stalo? No, tak skrývá se tam takový docela dramatický příběh, protože já jsem vlastně myslela, že pojedu na takovou poklidnou dovolenou, jako obvykle. Jela jsem s bráchou na lyže a nejsme žádný teda divoký sjezdaři, čili jsme normálně lyžovali na sjezdovkách a prostě se mi skřížily lyže a najednou všechno vzalo úplně obrat. Takže někam, žádná kam bych srážka s dalším lyžařem nebo případně pát na strom, něco takového, co většinou ne, bývá? Ano, hodně se mě lidi ptají, jestli jsem se s někým nesrazila nebo jestli tam nebylo ještě něco jiného. Nicméně skutečně stačí si opravdu jenom překřížit lyže, špatně se překulit vlastně přes hlavu jako nad tvrdou podložku a i tak se to může stát, no, i tak se může ta páteř poškodit. Hmm. Jaká byla vlastně úplně první diagnóza, kterou jste v Itálii slyšela? Co se vám vlastně stalo a jaké následky ponesete? Teď jste mě trochu zaskočila, protože ono se to odehrálo všechno pro mě teda ve velké rychlosti. Já jsem dopadla rovnou vlastně tam na tu sjezdovku a nemohla jsem hýbat nohama a pak už si všechno vybavuju skutečně tak jako v nějakém akčním filmu, jenom střih, že mě tam někdo podkládá hlavu, střih, že je tam u mě prostě můj brácha, že volal tu záchrannou službu, pak letěla jsem vrtulníkem, což mě strašně mrzí, že si to nepamatuju, asi jako hodně lidí, kteří bohužel teda museli někdy kvůli třeba nějakému neštěstí takhle být transportováni helikoptérou. A ani si nevybavuju, kdy jsem mluvila s doktorem, snad až někdy při rentgenu, když mě říkali, že se musím narovnat a že to nebude bolet a že to určitě, že to je prostě nutné. Čili, a to bylo určitě až v nemocnici v Bolzánu. Čili já vám vlastně asi ani nevím. Já si myslím, že s doktorem jsem mluvila až ten následující den a tam ta diagnóza byla taková, že mám poškozenou páteř a žádné prognozy mi tehdy neříkali. A vaše reakce tehdy na tyhle ty věty? Co se ve vás odehrávalo v tu chvíli? No, já jsem vlastně od začátku, od toho pádu už nemohla hýbat nohama a měla jsem to v podstatě jako zadané, že už je to konečný stav. Já jsem vůbec nevěděla si taky jako mnoho lidí, jak vlastně ta léčba po poranění páteře a po poranění míchy probíhá a do jaké míry je možné potom nějak ten pohyb těch nohou zase jako získat zpátky. Čili já jsem to brala jako, že je to tak neuvěřitelná rána osudu a byla jsem asi tak v šoku, Že už s tím nepůjde vůbec nic dělat. Teď jsem na vozíku a už s tím nepůjde nic dělat. A ptala jste se lékařů, jestli to tak opravdu definitivní, tak jak to vypadalo, jestli to tak definitivně i bude? Nebo vlastně v tu chvíli vás napadají všechny další věci, které se zeptáte, ale tohle to ne? Já jsem se to i bála vlastně trochu jako vědět, nicméně myslím, že jsem se na něco takového ptala a už tehdy byly ty reakce lékařů takové, jak to říct, tak jako mlhavé. Já mám za to, že asi je to takový jako úzus v té medicíně, že při těchto poraněních nemůžou dávat pacientům falešnou naději, ale zároveň tam je vždycky nějaká šance, že by se ten stav mohl změnit. Čili já jsem od začátku se setkávala s tím, že mi říkali, ano, může se to zlepšit, můžete těma nohama začít hýbat, je možné, že i budete chodit, ale nemůžeme vám nic slíbit. Čili já se s touhletou nejistotou vlastně učím žít úplně od začátku a
ty prognózy, že bych se někdy dočkala nějaké přesnější prognózy než na začátku, to si ani nevybavuji. A jestli tak jenom jako velmi náznakem a velmi tak jako neoficiálně.